Spravil jsem tam dva fauly, ten druhý jsem tam vůbec do toho suba nemusel jít, spal jsem tam neskoro a ten zápas berem na seba. Tak je to pískol, tak jsem myslel, že to nebyl až taky hrubý faul na druhou žlutou kartu, ale keď pískol druhýkrát, to zavolal jsem a tak už jsem věděl. Tak sezona je na začátku, je třetí kolo, takže to ještě tam je času dost na to, ale prehráváme si ty zápasy sami. No, dneska to byl vlastně ten první polčas vyrovnaný, ještě jsme tam mohli my vyhrávat a se nechám vyloučit a potom celý ten druhý polčas už to už nebylo na své straně dobré a Zlín to prostě využil, to moje vyloučení. Sledoval jsem to, já jsem vlastně sledoval celý ten druhý polčas, takže jsem to viděl, že jsme byli pod tlakem stále, takže... Jako venku někde jste stále? Tady vlastně přes tu kabinu tam bylo okno, takže jsem to viděl. No tak oni vlastně dali hned skoro gól a hned další, tak už bylo po zápase. No.